Sledujete reportáž televize FilmPro. Zpravodajství z vašeho regionu. Nařízení vlády o jarním uzavření škol bylo nečekanou zprávou a pedagogové neměli s touto situací žádné zkušenosti. Učitelé z Klatov a okolí se rozhodli na případné opakování distanční výuky lépe připravit. Beseda o vzdělávání na dálku se uskutečnila v nové velkokapacitní učebně Gymnázia Jaroslava Vrchlického v Klatovech. Určena byla pro pedagogy základních a středních škol. Tuto akci pořádá základní a mateřská škola Bolešiny, Gymnázium Jaroslava Vrchlického v Klatovech a Západočeská univerzita v Plzni. My jako škola si velice vážíme toho, že se můžeme spolupodílet na této akci, neboť problematika distanční výuky je stále velice aktuální a my máme na škole dlouholeté zkušenosti s využíváním Google technologií, které se jeví jako vhodný prostředek právě při distanční výuce. Besedu připravila Lucie Rohlíková z Pedagogické fakulty Západočeské univerzity v Plzni. Ta už řadu let vzdělává vysokoškolské učitele a její specializací je právě distanční výuka. Já bych doporučila klidně udělat aspoň něco klidně ze všech těch předmětů, protože pro děti je strašně tíživé dělat x hodin jenom češtinu nebo jenom matiku a nemít to proloženo něčím jako hezkým s obrázkem. Prostě jo, hrozně všechny úkoly, které přijdou ze zeměpisu, z přírodopisu i třeba z výtvarky nebo tak, jsou oživením. Vlastně víc se přibližují tomu, jak je to ve škole. Tématem besedy bude, co je a co není distanční výuka, popřípadě, co vlastně se na školách dělo na jaře, co by bylo možné udělat lépe nebo jinak a radostněji, pokud třeba nastane ta situace a bude to potřeba. Co se taky osvědčuje, dát si jako nějaké skupinky. Jo, máte prostě skupinky dětí, nějak vybavených nebo nějak jako šikovných, které něco zvládnou trochu jinak, jim se věnujete třeba, já nevím, dopoledne jako první hodinu, třeba i v nějakém synchronním vzdělávání a jinou skupinku, která prostě potřebuje trošku jiný přístup a víc procvičovat a tak uděláte zvlášť. Několik našich kolegů bylo na jaře vybráno v rámci Plzeňského kraje jako konzultanti právě v oblasti využívání Google technologií při distančním vzdělávání. Mimo to byla naše škola také vybrána Českou školní inspekcí a ministerstvem školství jako jediné gymnázium v Plzeňském kraji, kde se bude ověřovat distanční výuka v praxi. Takže já věřím, že pro dnešní účastníky, pro pedagogy zde přítomné, bude dnešní beseda určitě přínosem. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize FilmPro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi FilmPro klatovští diváci, aby se na ní rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz